Nazdar, Hezoune. Zdravím. Joe tu teď není. Máš se za ním stavit na oběd k Freddymu. Aha. Škoda, že už jsi spal, když jsem přišla. Mohli jsme se dobře pobavit. Tak třeba příště. Měj se. No, to bylo něco. Okamžitě pojď sem, pokud neumíš řídit, měla zůstat doma u plotny. Hele, není to ta Joeova holka? Teda jedna z nich. Ty jsi mi nabourala auto, já ti rozmátím tvoje. Podívej se na moje zasraný auto. Hej, frajere, vysel se na to, jo? A kdo seš, kurva, ty? Někdo, kdo nerad vidí takovýhle zacházení s dámou. Tak co kdyby kurva držel hubu a táhl do hajzlu, dokud mám dobrou náladu, co? To je tvoje osobní děvka, nebo co? No pokud nezaplatí, ona zaplatíš ty! Ještě slova, budeš potřebovat nový zuby a teď kurva vypadni. Já... To bylo to slovo. Díky, fešáku. Máš to u nich. Nechceš se ke mně stavit na kousek koláče? Jo, díky, ale hele, já fakt musím jít. Určitě by tě chutná. No nic, já taky musím. Tak příště. Je ráno? Nazdar, chlapi. Nazdar. Vito, tohle je Luca Gurino. Chtěl by si s tebou a Joeem promluvit. Luco, to je Vito. Rád vás poznávám, pane Gurino. Nemusí být tak formální. Říkej mi, Luca. Posaď se, Vito. Co to bude? To samý, co já. A mrzky sebou. Slyšel jsem, jak jste narazili na Jirčany. Kurva, dobrá historka. A rád bych vám dvěma pogratuloval dobře odvedený práci. Salut. Salut. Odvedli jste sakra dobrou práci. Jen málo chlapů má na něco takovýho žaludek. Takže... přemýšlím, jestli jste připraveni udělat další krok. No, jasně. A jaký je další krok? Mluvím o oddělání někoho, jen proto, že na něj někdo ukáže a řekne, že je to potřeba. Byl jsem ve válce, pane Gurino. Zabíjel jsem lidi, které mi přikázali zabít. Lidi, na který ukázal prstem prezident.
To je dobrý prezident, jo, to se mi líbí. Ale teď mluvíš o Němčourech, jo? Víš jak, to jsou ti zlí. O takový mi nešlo. Rozumíš mi? Ne, rozumím. Fajn, potřebujeme chlapy jako ty. Takový, co poslouchají rozkazy a na nic se neptají. Pokud zvládnete tuhle fušku stejně jako tu předtím, máte šanci, že vás vezmeme do rodiny. Samozřejmě, až zaplatíte přijímací poplatek. A kolik to je? 5000 na jedno. Kurva, to je pořádný balík. Hej, nikdo neříkal, že je to laciný, ne? Ale věř mi, výhody za tu cenu stojí. Nechám vás dva rozhodnout se. Henry vám řekne zbytek. Uvidíme se později. Tady jste. Hej, šéfe. Zařídil jsi, o čem jsme se bavili? Jo, jo, je to pod kontrolou. Henry si má... Tak říkali posledně. Ne, abys mě zase zklamal. Šéfe, já... A teď pojď se mnou. Musíme ještě něco probrat. Tak co, Henry, o jakou práci jde? Musím sundat jednoho chlapa. Je to můj kontrakt, ale potřebuju pomoc. Proto jste tady vy dva. Kdo je ten šťastlivec? Jeden tlustý zmrt z palírny za řekou. Varovali jsme ho, ale on si myslí, že na něj nemůžeme. A můžeme? No. Už se ho někdo pokoušel sundat předtím. A? No, řekněme, že ho trochu podcenili. Jak moc je trochu? Fatálně. Tím chceš zakecat, že jsou mrtví, co? Hej, posrali to. Dáme si pozor. Pronajal jsem byt přes ulici od jeho firmy. Budeme tam sedět a počkáme, až se to tlusté hovado ukáže a pak prásk. Ustřelíme mu prdel. Jak to uděláme? S MG-42. A kde vezmeme ten MG-42? Harry. Jo. Je to veterán jako ty. Má v Kingstonu malej obchod se zbraněma. Dokáže ti sehnat cokoliv, od funtovky po bazuku. A nepotřebuješ ani žádnou mizernou licenci. Fajn. Joe a já půjdeme do toho bytu. Ty u Harryho v Kingstonu vyzvedni kulomet. Je zaplacený, jen mu řekni, že tě posílám. Až ho budeš mít, přijeď za námi. Je to v St. Islandu, budova naproti Lihovaru. Byt číslo 33. Fajn, byt číslo 33, jasný. Za chvíli tam budu, chlapi. Uvidíme se pak. Hodně štěstí. Měj se, kamaráde. Za tohle vám budu muset dát pokutu. Fajn, tady máte.
a dej se konečně do pucu, kamaráde. Took a monkey for a ride in the air. The monkey thought that everything was on the square. The buzzard tried to throw the monkey off of his back, but the monkey grabbed his neck and said, "Now listen, Jack. Straighten up and..." Jo, co je? Henry Tomasino mě posílá pro to, co si objednal. Tak bolec. Zdravím. Takže ty seš ten chlap, co mi o něm říkal Henry, jo? Jo. Máš pro něho to zboží? Jo, tady to je. MG42. Vyrobeno v Německu. Říká se jim Hitlerova motorová pila. Nádhera. 13 kilo. Hráže 7,92. 1200 výstřelů za minutu. Nejrychlejší na světě. Pás na 250 nábojů, 1300 metrů, dosah a spolehlivá zbraň. Nemám tušení, co budete lovit, ale pokud to nebude uvnitř skurvenýho tanku, sayonara, baby. Hej, mám ti ukázat, jak se s tím zachází? Ne, díky, já ty krámy znám, taky mám svoje odsloužení. Ale nekecej, fakt si neděláš srandu? Hele, kde jsi byl? V Normandii, co? Ne, Afrika? Budu hádat. Operace Husky. Jo? Ve který jednoce? 504. Paragánská. Kurva, ty jsi byl paragán? Co jsem slyšel, tak to je pěkně o nervy. Procházka parkem to nebyla. Dostal jsem to, tak jsem jel domů. Nějaký medaile. Purpurový srdce a kříž. No ty vole, ty jsi dostal kříž? Ty se nedávají jen tak za něco. Já byl v Normandii, vylodili jsme se na pláži Utah. To taky nebyl žádný piknik. Cestou zpátky jsem přelízal přes plot a vypíchl jsem si jako zasranou větev. No, na propuštění mi to bohatě stačilo. Hele, fakt už budu muset jít. Jasně, jo, a mimochodem, já jsem Harry. Hej, Vito. Rád tě poznávám, Vito, fakt rád. Pokud budeš někdy potřebovat nějaký nářadí, víš, kde mě najdeš. Tady máš. Doufám, že jsi tady autem, protože to je velká holka. Hodně štěstí. Tak dík. Rád jsem tě poznal, Harry. Houchačka je v bedně a v dodávce venku na dvoře je pár tisíc nábojů. Vezmi si je, je to zaplacený. Brzy na viděnou, Vito. Thank you.
Odkud jsi, Henry? Sicílie. A co tě přivělo do státu? Mussolini. Koupil ti lístek? Nech si ty vtipy, Joe. Můj otec byl čestný muž. Potom, co se dostal k moci Mussolini, jsme to začali mít těžké. Můj tatík dospěl k názoru, že mě buď zavřou, nebo naverbujou. Tak mě poslal do Ameriky a zařídil mi práci u Clementeho. Co se stalo s tatíkem? Říkal, že na takovou cestu je už moc starý. Mussolini ho nechal zatknout a chcípnout ve vězení. Dokonce ani nedali rodině tělo, aby ho mohli pohřbít. To je blbý. Proto umíš tak anglicky. Už jedou. Ta černá auta. Vy to měsna, to tlustý prase. Musíme ho sundat, než se dostane do baráku. Připrav se. Jsem připravený. Maj zbraně! Tak se do toho pustíme. Maj zbraně! Támhle nahoře pokud! Ta svině nám nesmí utéct. Fajn je první, Vito. Ty se běž, budeme tě krýt. Jsem si pro tebe, špekoune. Píkni mi trochu. Tak jo, jdeme na to, Vito. Půjdu tě krýt. Cílíš, můj si jako je sejde. To byla chyba, chlapiči, zastraň! Co to kurva bylo? Ztráceně, celý skurvený lidové stěžil kubec. Plejtvání chlastem. Tak jdeš? Musíme se hnout. Děláš, Joe? Co je? Mám žízeň. Není to špatný, měl bys to zkusit. Chlastáš při práci, co? Bordy seš ír.
muždou! Kurat, zapadale, mají to míky! No tak, špekoun je nahoře. Nezabíjejte mě. Prosím, mám ženu. Nedělejte to. Na svou ženu si směl vzpomenout. Udělám, co budete chtít. Jen mě nezabíjejte. Pane Bože, nedělejte to. Don Clemente posílá pozdravy. Ah, do hajzlu. Ty zasranej hajzle, ty. Henry, jsi v pořádku? Kam tě trefil? Samozřejmě, že kurva nejsem v pořádku. Ten hajzl mě trefil do nohy. Bože. Jo, krvácí všude kolem. Dovezte mě k El Grecovi. K zasranému malíři? Ke skurvenému doktorovi, ty tepile. V pohodě, klídek, brzy tam budeš. Ten řek žije nahoře v Hybru. Donesu tě do auta. Madonna mia, seš těžší, než vypadáš. Ten tlustý zmrt málem mi ustřelil koule. Klídek, netrefil se. Hej, bacha, to kurva bolí. Jasně, pokud nepřestaneš kňučet, můžeš jít sám. No jo, co si stěžuju. Vždyť za chvíli vykrvácím. Ne, prosím, já nechci umřít. Tak jdeme, vy to honem. Na co kurva čekáš? Celý se to tady rozpadá. Co tím jako myslíš? Musíme se hnout, hoří to čím dál víc. Zatracenej kouč. Najdi cestu ven! Nezvládnu. Hele, nic takovýho neříkej, kamaráde. Je to jen škrábí. Doktor ti dá pár štychů a pak to můžeme jít někam oslavit. Ne, fakt. Psst. Ty bys neměl mluvit. Musíš si udržet sílu. Jednou jsem to viděl ve filmu. Jo? A co se stalo tomu chlapovi ve filmu? Zdechnu. No. Pane Bože, já jsem ozbrojeného podezřelého. Dostaneme ho. Rozumím. Thank you.
líto. No tak, co pak nemůžeš jet rychlejc? Jedu tak rychle, jak to jde. To není dost rychle. Tak se uklidni. Mám v noze díru jak od zasranýho golfovýho míčku a ty mi říkáš, že se mám uklidnit? Dovez mě k El Grecovi, kurva. Hej, vy to šlapti na to. Henry se tady potí jako kurva v kostele. Hele, pojedu rychlejc, ale hlavně už držu. Hele, co je to vůbec za chlapa? Jakýho chlapa? Chlap, ke kterýmu vezeme Henryho? El Greco, to je doktor. Když mu dáš pár babek, zaštychuje tě a na nic se neptá. Je to chlap, za kterým jdeš, když nemůžeš do nemocnice. Proč bychom sakra nemohli do nemocnice? Protože když jdeš do nemocnice s kulkou v těle, tak nejdřív zavolaj policajty. Jo, takže El Greco se stará o chlapy z naší branže. Ale ty za ním chodit nemusíš, Vito. Vždycky se slečil podezřele rychle. Nejspíš je to tím, co jíš. Hej, Henry, jsi z důru? Tak zůstaň při vědomí. Jo. Ještě vydrž, kámo. U El Greca jsme za chviličku. Už cítím vůni suvlaky. No tak, Vito, s takovou bychom tam byli rychleji z pěšky. Šlápni na to, nebo je po Henry. Jestli umře, budeme ho muset zahrabat. Ještě chvilku a z Henryho je mrtvo. Vito, tamhle ten bar... Hele, pojedu rychlejc, ale hlavně už drž hubu. Doktor El Greco? Ne, já jsem zasranej malíř. Náš co přítel potřebuje pomoc, jinak vykrvácí. Díky, doktore. Dobrý bože, Henry. Máte to u nás. Doneste ho dovnitř, Elado. Moment, mám pro tebe peníze. Za práci, vem si ty. Víš, tohle mohlo počkat, ale díky. Aj. Díky za všechno. Snad budeš v pohodě. Jo, snad jo. Zůstanu tady s Henrym. Uvidíme se doma. Tak jo. Vylez, kurva, ven! Breaking news. For ECLA, I'm Bob Berriman. There's apparently been a large-scale gunfight at a distillery in San Diego. And to make matters worse, the distillery is now completely engulfed in flames after the shootout earlier today. Empire Bay Police will have to wait until the flames die down to begin their investigation. Now, back to your favorite music on Empire Classic Radio. I'm Bob Berriman.
Vito, ahoj, jak se máš? Pst, jenom jsem ti chtěl dát peníze na zaplacení tátova dluhu. Ach, Vito, to je skvělá. Chtěla jsem se nějak domluvit na splátkách. Mám jen málo peněz. On by nám neublížil. Nebuď si taky stále, už na tom nezáleží, vezmi si ty to. Ty jsi vzal všechny ty peníze, Vito. Neudělal jsi nic, čeho bys litoval, že? Hej, neboj se, všechno je v pohodě. Děkuju ti, Vito, děkuju. To nic, já raději půjdu. Nechci, aby mě máma viděla. Ptala by se, kde jsem vzal ty peníze. Neboj se, něco si vymyslím. Fajn, dej za mě pušku. A ty na sebe dej pozor, Vito. Thank you.